1:45, spousta času. Tak, díky, že jste dorazili, přestože jsem už byl, já jsem tam chtěl dělat nějaké poznámečky, abych viděl, že tě se nevidím, že jsem jen času. Kdo tu je, kdo není zrovna? Dobrý, vydrželi jste, neudělili jste. Tak to bylo skvělý. Skvělý. Dokonce? To určitě ne. Byla spousta zemí věcí. Děkuju. Kdo z vás tak nějak trošku občas píše jako v C-čku víc? To je dobrý, tak to jste přišli úplně perfektně. Kdo z vás umí debugovat? To byla dobrá otázka od tebe, to se mi líbí, to použil. Kdo umí debugovat C-čkovský programy? No, tak v čem? Já? No, já to nechci říct. Jsou lidi, kteří říkají, já debugujeme to přes printky. Aha. Takový jako bych zavol, to bylo slovy, ale takže kdo to byl? Takže kdo to byl, může být. A co je špatného na printku? Že to je vlastně čudáno, že si ten výbor zaneřádíte a jako, že to je ten cyklus, výbojový cyklus, zbytečně prostě, je to prázdný, no? Vidíte, že si to můžete zastavit, ale je to prostě, jako pro real-timeový systém, tam samozřejmě dáme zbyt nic jiného, než tam nasázet nějaký trace pointy a pak projet log, jo? Můžu dát, že to zdůvím, což je takový nebo proces. Dobrá. Jo, prosím tě. Má baťušku kaplet a sluchátka, takže bys nahodou. Jestli můžu tady pustit. Jo, dobře, pořád. Tak, no, takže GDBčko to pomrát. Dobrý, těma printerskama, abychom věděli, koho zabijí. Kdo se nehlásí, kdo umí. Já trošku víc, jo, ale já tak nejenom. Já jsem trošku i pythonista, takže ono má svoje takový nepříjemný vlivy na to. Ladí někdo něčím jiným než GDBčkem a teda přímo kusama kódu nebo změnama kódu? Čím? Sysnetá, šikovnej. Občas. User spaceový věci, apky? Ano. Jo? Malý to, ale. Je to dobrý? Moc mi to nejde. Co S-Trace? Jo, to jsem chtěl říct. Jo, S-Trace taky, dejme tomu jako určitě. Valgrin. Fajn. A Valgrin na co konkrétně? Když to padá, a člověk neví proč. Když to padá, člověk neví proč. Uniky paměti. Valgrin za uniky paměti mi přišel super. Taky, můžeme. Dobrá. To máte sami tady, že si vlipa sám, když problém s paměti, tak je to nejhorší. To mi vyřešilo jeden problém. Kdo z vás má pocit, že debugování v tom C-čku skoro vůbec neumí, nebo nezvládá? Já. Takže možná ty, co trošku víc umějí, tak mě budou pomáhat s nějakýma nápadama tady. S tím, že... Co potřebujeme na to, aby se mohli debugovat? Vývojové prostředí. Tak to vývojové prostředí tu jedno mám. Svoje celkem oblíbené. Co je, čím píšete? Remote. Jaký? Dobrý. Víte, že tady asi jako... No ne, teďka to pouštět nebudu, jo, ale dejme k tomu zvyk je zvyk u mě, to je samozřejmě jako nepropaguju. A vůči lidem, co používají Emacs, už vůbec nepropaguju. Tak dejme k tomu, že tu nemáme nic teďka. Tak co potřebuje, aby se mohli začít debugovat? Program. To je dobrý začátek, ne? Co si napíšem do programu, aby to bylo k něčemu zajímavé? Jinak kdo chce
psát se mnou a zkoušet se mnou, tak jsem jedině pro. Kdo chce jenom se dívat a poslouchat, tak samozřejmě není problém. Tak co by ten program měl umět? Dobře. Takže bude muset umět něco povídat. A bude muset, měl by umět něco vrátit, ne? Můžete čističkem, můžete... Chcete? Tak, aby jsme měli co debugovat, tak není úplně dobrý tady ten testovací program, jak chcete si jenom napsat něco do mainu, protože na tom debugování v C-čku je nejzajímavější to, když se zavolá nějaký další funkce, takže bude minimálně jednu potřebovat. S tím, že ještě tady udělám takový drobný trik, že nebudu definovat tu funkci dřív než ten main, protože on pak ten kompilátor má občas ve zvyku mi to inlinovat a zase nemám tam nic až tak zajímavého. Tak co bude zajímavý vyzkoušet? Dobře, tak nějaký ten print, ne? Proč ne? No. Jako ty pers... Yes. Asi určitě hraju na piano, jo. Jo, takže ne. Můžem někdy zkusit, jestli by mě to jako něco přineslo, ale já se na tomhle přijímání těch zkratek trošku někdy pomalejší. Já už třeba PR, nezera, Dobře, popovídáme se o tom, když tak. Tak, tady budu chtít teda zavolat ještě ten test. Něco by se vám tam líbilo na začátku? Bude to zbuildovat. Tak setfold uděláme hned jako něco dalšího. OK, budete zbuildovat. Jak to provedem? GCC. Jo, určitě. Chce se mi to psát takhle celou dobu, každý znova nechce. Proč tam jednu obrazovku navíc, protože se tady rovnou viditelně otevřu nějaký makefile. A řekněme, že to jméno example. Ten example se může zbuildovat podle example.o, který automaticky. Řekněme, že bych chtěl tomu dát nějaký flagy ještě. Něco minus. Je, víceméně stačí, když to chci úplně tipťo. Ještě něco nás zajímá? Ne, teď ne. Teď to nebudeme optimalizovat. Díky. Díky za nápad. Zatím ještě chci vidět, co jsem v tom programu napsal. Tak. Myslíte, že nám to půjde? Jo, dejme tomu, že máme nějaký... Jo, ukážu. Je to když tak... To dělám ještě tady. Jsou tam. Já se omlouvám. Je tady, myslím, s tím do zkušeností tady s těma věcma, no. Miro jednou přišel se smazaným celým diskem na přednášku, myslím. Něco takovýho? Já myslím, že je tam byla závodky, když tam už
přijde, tam už je prostě proměna v mainku, kde už je to schovat jako rozhodl minus v, aby to nefungovalo, a to ještě něco. Funguje. Funguje to určitě. Nepůjdem teďka po detailech tady toho, samozřejmě. Přijímám potom jakýkoliv připomínky. No dobrá, takže bychom chtěli to pustit v tom GDBčku, ne? Samozřejmě můžeme zkoušet S3, že jo? S3, většinou budete znát, co zhruba vypíše. Dalo by nám práci trošku se pohrobat v těch detailech. K čemu je S3? Sledování si z kódu. Jo, takže neuvidím úplně do toho kódu samotného, protože uvidím, co to dělá na straně operačního systému. Takže se podíváme rovnou toho GDBčka. A máme tam nějaký ten exempl. Tak, zkušenější budou radit nějaký nejzákladnější příkazy v GDBčku. Run? Ale není moc zábavný run tady na tom programu, protože on to nespadne, takže není úplně moc zábavný. Takže vybavené, nespadlo. No, ještě jednou. Jasně, takže můžu vytvářet bitpointy. Já ještě pro takový úplný začátek, pro nějaký pohodlný pohyb, co třeba start. Jo, no, když už někdo do toho koukáš, že do toho jdí hloubky, tak ten start je založený taky na breakpointech. Jo, ale pro uživatele, kdo k tomu přijde poprvé, tak je docela hezký, že si dostanou v podstatě na první řádek toho mainu. Je to nějaký řádek 9. Můžeme si tady zapnout číslička. Běžně si je nezapínám. My jsme viděli, o co jde. Možná jenom taková poznámečka k tomu debugování v příkazový řádce. Kdo debugujete v nějakých gujčkách, nějakých hotových debugerech hezkých? Proč to děláte? Co vám to přináší? Já musím dávat mana, aby jsem si vzpomněl, jak vlezu do funkce a tak, je tam na to platí. Já. Tím, že to neděláme často, tak jo, to je jedna jako velká výhoda. Rovnou spustí. Takže asi nejlepší je tam ta integrace potom s tím samotným editorem, že můžu zkazit breakpointy a že vidím rovnou, v jakém kódu se to děje. No a pak si ukážeme, jak se to dělá v tom GDBčku a opravdu většinou občas to může být trošičku méně pohodlný. Proč já teda otvírám GDBčko? Proč neotvírám nějaký jako krásný nástroj tady? Zase přes ten zháčko se to dělá v tom bůjku v době. Asi zháčko, jasně. I když by to nešlo. Já vím, čím to šlo, protože dělá se to. Děláme to, ale... Super point, nějaký vzdálený systém. Což zrovna, jako když testuju v různých virtuálkách a tak dále, tak je to pro mě opravdu daleko jednodušší na hodici. Jenom ty základní vývářské tooly. A nedávat se tam do grafický rozhraní metra po cestě. Fajn, to by asi šlo. Ono se dá, že jo, používat, když jsou to frontendy k tomu GDBčku, tak by to měli používat i na dálku. GDBčko samotný se umí taky používat na dálku. A když budu hodně chtít, tak se mi taky podaří. Já jsem k tomu dospěl v podstatě stejnou cestou, jako jsem dospěl po asi 3 letech, co jsem tvrdil, že nikdy nebudu používat editor, který má zvlášť command režim a zvlášť editační režim, tak se začal používat Vim. A podobně se dospěl k tomu GDBčku. Ono, ty výhody tam jsou veskrze podobný. Jo. Za prvý to GDBčko mám relativně dostupný všude. A nemusím řešit, jestli ty tooly tam budou nebo ne na tom systému. A za druhý, já to, co si tady napíšu, do těch příkazových řádky, tak to si pak můžu napsat do skriptu a můžu pouštět GDBčkový skript, což je věc, kterou já celkem běžně dělám, protože můžu třeba opakovaně otestovat nějaký situace a můžu zařadit GDBčko také potom do nějaký testovací pipeliny a testovat si situace, které třeba v tom programu nedokážu sám, nebo v nějaké knihovně nedokážu sám jednoduše vytvořit. No, takže má to nějakou cestu dopředu.
do toho, že můžu, kromě toho, že teda tady si pustím pár příkazů, tak můžu si to potom naskriptovat a můžu vlastně provádět libovolnou sekvenci operací do toho, jak mi to vyhovuje. No další věc je, že tady překliková GUIčku by nebylo tak zajímavý. Přece jenom jedna obrazovka písmenka, to vypadá dobře, ne? Fajn. Takže, co se nám teďka děje? Teďka jsme se zastavili úplně na začátku té main funkce a můžeme pustit nějaký next. Po tom nextu už jsme v podstatě na konci, takže když next dáme ještě jednou, tak po nějakých krocích se dostaneme na konec toho programu. Zase se prokázuje to main funkci. Kdybychom to chtěli být zajímavější a dostat se tady tak můžeme samozřejmě místo nextu, to mají i všechny ty gulička už z mýho pohledu odjakživa, protože ty věci existovaly v době, kdy já jsem zjišťoval teda své to programování nějaký prvně, tak nějaký příkaz typu step in. Já když dám start a potřebuji se podívat dovnitř do té funkce, tak když dám step, tak vlastně teď už se pohybuju v tom runtestu. Když bych měl tady u těch jednoduchých příkazů, co fungují způsobem start, next, step, přidat další, tak ještě docela hezký je advance. Znáte advance? Kdo zná advance? Já jsem ho začal používat celkem často. Protože vlastně ve chvíli, kdy mám ten program třeba i trochu komplikovanější, tak já si najdu, kam chci skočit. No, je to v podstatě zkratka za to, já ty zkratky používám, zkratka za to, abych si udělal někde breakpoint, pak tam nechal program doběhnout a pak ten breakpoint zrušil, protože to je věc, která mě nebaví. Jo, takže já chci třeba se podívat až do toho runtestu a poprvé, když ten runtest poběží, tak chci ho debugovat. Tady si dám advance run. A vlastně nevytvářím explicitně ten breakpoint. Nechám tohle z toho všechno debugeru, ať si poradí, jakým způsobem je to potřeba nastavit. No a podobně, když můžu advance, který mi umožňuje teda doskákat do té hloubky těch funkcí, tam, kam až potřebuju, tak se mi docela hodí, kdo zná finish. Finish taky moc neznáte. Finish mi nechá doběhnout funkci do konce. To znamená, že se objevím v té funkci, ze které se volal. A jsou to takový jednoduchý příkazy na pohyb, kterýma se můžu velmi pohodlně pohybovat po tom programu. Takže v zásadě máme start, next, step, advance a tady ten finish. No, nechávám ten program běžet, jak je. Nic nijak mu neubližuju, jenom mu říkám, kam až mi doběhne, abych si ho mohl prozkoumat. Co budu zkoumat jako první na tom programu? Když budu chtít prozkoumat, co se tam děje, tak co mě v tom C-čku nejvíc zajímá? Tady třeba, když by se dostali do té funkce na test, tak co na ní můžu zkoumat teďka? No, v podstatě vůbec nic, že nemá žádný data v sobě. Mohl bych zkoumat takové věci, jako třeba globální proměny. No, tak máš tam ten argument, ten pohled, tam nějaký pointer, tak ten asi by si mohl chtít vidět, co v tom poli je, jak to vypadá. Dobře, tak to je... To nebudu teda skákat ani do toho runtestu a zůstanou toho mainu. To si zobrazím jak? Co tam je? Já nevím. Nevíš? Tak já zkouším jenom, kdo pomůže. Print. Dobrá. Print arc C. Jo, tady samozřejmě se trošku namál zbytečně, protože ty informace už tu mám. Jo? Ale dejme tomu print arc C. Co třeba info... Arcs. Tak když mám info arcs, kde mám vlastně
všechny vypsané, abych potom mohl ten print použít, když chci nějaké detaily. Tak ještě budu mít info locals. No má to ten debugger, to má rozdělené, no, i když vlastně ty argumenty slouží zároveň jako lokální proměnné, tak drží rozdělení jako to info arc info locals. Locals tam žádný nemám, takže aby to bylo zajímavé, tak by to chtělo nějaký ten locus mít. Tady v tom run testu. Mě stálo za to si teda nadeklarovat nějaké hezké proměnné. Co bys to chtěl, abychom provedli? Abychom šli někam do paměti, která jako není naše, a abychom to udělali omylem, že jo, ještě k tomu někde. Tak já nevím, tak si třeba udělej pole, které bude mít 512 bajtů a přečti si... Přečti si pole, která má reference. Dobrá, zase u tebe. U tebe je dobře. Já si ho tam teda aspoň vytvořím. Tak, co provedeme? Asi zkusíme to jako text vypisovat, ne? Něco takového? Jinak, co teďka potřebuji udělat, když jsem úplně na tý nejjednodušší úrovni práce programátora. Upravil jsem soubor, uhodil jsem ho, to ještě jako jo, co teďka potřebuji udělat? Přeložit to, jakým způsobem to nejvíc udělám. A, můžu. A nebo když už v tom demo ani nebudu, tak si můžu vlastně to přeložit. Je to hodně práce. A co udělá GDBčko, když mu to na pozadí přeložím, budu s tím dál pracovat? Všimne si. Ale asi až přijde startu programu. Ne? Nebo mě na to možná upozorní. Dobře, teďka my jsme kde teďka? My jsme v programu, takže možná zkusíme jenom tak jako... My zatím pokračujeme normálně, zatím se to nevšímá ani tady, ale... Teď bychom už měli fungovat na tom. Tohle z toho třeba očividně moc nevadí. Jo. Co třeba vzít si z toho první znak? Vezmu to pointrově, jo? Nebudete se na mě zlobit, že ne? Tak máme se kvůli první. A víme, proč nastal, ale kdybychom to nevěděli, tak teďka asi můžu celkem odhadovat, že když se podívám na info locals. Takže tam je něco trošku podezřelého. Nebož si samozřejmě můžu si klasický printem vypsat toho pointeru. Takže tady už mi to dává celkem nějaký smysl. Mimochodem, ten checkpoint se děje přesně tady, to je taková jako výjimečná věc, mě, že ten checkpoint se neděje někde v mém kódu. Dost často se mi ten checkpoint bude dít někde v cizím kódu, v GDCčku nebo tak, takže tady to mám úplně zdarmo, protože vidím přesně na nějakém řádku, jsem provedl tu dereferenci toho nullpointu. Možná trošku zábavnější bude hodit tam ten buffer. Jdeme k tomu rovnou. Uděláme si to trošku víc ručně. Tak, jak velký z těho buffer uděláme menší. Tady potom hodně záleží samozřejmě, kde ten buffer mám, že? Protože teďka já si ten buffer na zásobníku, což za chvilku začne být trošičku zajímavější. A potřeba bych asi nějakou cyklovací proměnou. Takhle by to bylo korektní přístup, že jo. Můžu si do toho bufferu něco zapsat.
se mi tam nic neděje. No a můžeme začít trošičku experimentovat. Co se stane, když budu psát trošičku dál tady ty nápisy? Zkusíme si tam dát nuly, jenom. Tak co se nám tam děje? Ičko je 104, zkusíme continue. Ičko je 87, neměl se náhodou zvyšovat? Takže, jenom tak zkuste všichni promyslet, jestli víte, co přesně se tam děje teďka. Proč se nám děje to, co se nám děje. Jo, ty nuly. Vidíme. Co se tam děje? No, a jestli to vidíš? Vidím, tady máme trošku kódu. Dobře, nuly se píšou do toho ička. Proč se nuly píšou zrovna do toho ička? Proč je ičko za tím bakrem? Protože je pod tím na hlasnáct. Takže ho můžeme prohodit. Když to prohodíš, tak na reparatina. Jo, takže teďka vlastně používáme run na nové spuštění, continue na pokračování a print na ničko, takže myslím si, že těch příkazů nepoužíváme za stolik, to už začíná být docela zajímavé. Takže po každý se nám tam trfí nějaký jiný ičko. Někdy větší, někdy menší. Takže to není, že by se to někde na něčem zastavilo. A přehodil jsem na schvál to ičko před to. Musí tam zaktivovat tu sluchátka. Musí zapnout sluchátka a pak jenom se podívat na tu. To jsou detraťáky. A ona asi neumí zapnout, víš? Na hlavě má tlačit to nebo. A nebo i to jenom spíš, jak se hraje dost. Tak. A rovnou nám ale řekni to. Rovná se to nedá, proč se to nevyřešilo tady. Tím přehozením. Nebo někdo jiný, ty nemáš čas. Aha, dobře, mohlo by být. Tak je, od toho máme ten debugger, aby jsme se podívali, kde co opravdu leží. Tak, zatím jsme řešili v podstatě nějaký localhost. Máme tam ičko, který teda se nám mění, občas si do něj omylem zapíšeme. Máme tam buffer, což je pole v C-čku. Asi většina z vás bude chápat rozdíl mezi polem a pointerem, že pole se mnohdy dá použít jako pointer, protože se přeloží na pointer, ale tady zrovna je přímo jasně vidět, že se bavíme poli a pointeru. Takže pokud já budu chtít znát, kde ten buffer začíná, tak si o to budu muset říct. A podobně si můžu říct o to, kde máme to ičko. Já tady myslím, že na tom předtím odpovědě znaku je vidět, že nám to ičko vychází na vyšší adresu, tak by nám taky vycházelo na vyšší adresu. Jsou to lokální proměny, že si napíšu v nějakém pořadí, kompilátor by nějakým pořadím nějak zpracuje. Některý z nich nemůžou z té paměti i zmizet, tady ty optimalace máme vypnutý, takže tady se to tolik nutně. Každopádně ne všechno si můžu tady úplně přesně určit. Jo. Tady se nebudeme potřebovat tím úplně zas až tak moc zabývat, nicméně
Mohli bychom si tam zkusit zapsat něco, co nám to zastaví i hned. To znamená, nepsat tam ty nuly, a napsat tam nějakou vyšší hodnotu, tak dát nějakou vyšší hodnotu než 0,0 hexa, co by se vešla do bajtu. Zkus, aby to bylo, prosím tě, aspoň 200, jo. Za trest nám řekneš 200 hexa. Neřekneš, dobře. OK. Hádej, co jsem měl přesně v plánu. Tak, je. Já, takže teď se nám ukončuje ten program normálně, takže není tam vidět žádná zada. Možná bychom si mohli jen tak cvičně tady někde u toho hello třeba přidat, s jakou hodnotou víčka tady odcházíme. Takže odcházíme s hodnotou toho integeru 256, což už samo o sobě teda nám říká, že ten cyklus neproběhl dobře. Takže máme krásnou tichou chybu, která se nám neprojevuje pádem programu, ale rozhodně ty data nejsou konzistentní. No, když bychom si chtěli to tamhle zastavit, tak jaký je nejjednodušší způsob, jak si ten program zastavit přesně tady? No, třeba. Stack smashing detected? By mohla být jiná verze, co? Nějaký ochrany, že tam už má pojištění. Já teda mám GDBčko, já nevím, co tam ještě se zapíná by default třeba na různých distribucích. Já nevím, jestli to umí něco jako version, neumí. Na začátku to říká verzi, to by mohlo. Jo, 8.3.1. Co tam máš za verzi? Jo, může se to něčím lešit, když tak proskoumáme potom. Mně to nedetekuje, tuhle chvíli. Taky může být. Nepoznáme teďka. Takže jedna z možností ještě třeba je to tady úplně rovnou se střeliče. Ahoj. To se strašně taky zase obdobou patnosti, že tam mají nějakou možnost si střihnout vlastně trace point, tak tady to není sice trace point, ale se střihnem to rovnou. Nicméně je to pro nás teďka nejrychlejší možnost, jak se tady na to podívat. No, dobře, ukazuje mi to něco z knihovnice škovský, to mě moc nezajímá. Nebudem se teďka ještě zabývat tím stackem dopodrobna, ale potřebuji se dívat těch volání až ke mým, takže dám up. On mi ukazuje dále něco, co není v mém programu. Znova up a dostanu se tady k tomu reportu. A můžu si zkontrolovat třeba, jak vypadá tlíčko, tak to vypadá, že jsme tam, kde jsme chtěli jít. A teďka bych si mohl zkusit zkontrolovat už, jak vypadá přímo ten zásobník. No, to znamená, buď infostack, nebo backtrace, případně jenom BT. Tak tady to vypadá docela dobře. Tady mám spoustu informací o tom, kde jsem. Mohli bychom ještě zkusit testovat víc kroků dál a trošku to tady promazat pečlivěji. No, nám to stejně nedojde až nakonec, to víme teďka, ale dostaneme se
Je, to jsem jí dopsal špatně. Protože já jsem si hodnou potřebíval, že tam máme cíku 200 a má to jenom 100 černů. Ano, to bylo si přepisovat za to právě. To už se nám stalo, no? To ičko se nám měnilo. Jo, nešikovně tam plenky tomu. Zkusíme toho přepsat trošku víc. Na abort tam doběhl taky, takže můžeme se podívat. Teďka tu mám spoustu informací a ještě ty informace nám celkem fungují. Protože tamhle jsme nepsali moc daleko. Mohli bychom zkusit ten buffer nastavit na něco dostatečně vysokého. Aby jsme to nestopili moc brzo. Tady to jsou characters, takže ty nám tam ještě taky. Musíme se dostat dál tím, že z toho uděláme ještě nějaký asi integery. Buffer si můžeme udělat i úplně maličké. A v jednu chvíli by se nám to mělo pak začít kazit. Jinak, kdybyste se chtěli podívat na ty data toho buffru, tak kdybych si chtěl zobrazit nějaký větší kus těch dat, jak by se to udělal, nějaký kus paměti zobrazit. Tady na to je nejlepší příkaz X. No, příkazu X se tam dá dát, kolik toho chci znát, co chci znát a jak to chci vypsat. Takže například můžu třeba si zkusit vypsat nějakých 256 bytů hexa. Zajímá mě z adresy toho bufferu. Teďka vypadají, že jsou vynumerovaný a my jsme tam chtěli aspoň nějakou hezkou značku, pustíme to něco takové. Musíte to umět správně rozbít, abyste viděli situaci, která... Tak, runtest má buffer. Ale to jsou výtěry, takže my jsme tam měli... No a pokud nám to nedělá to, co má, tak máme zase další příklad na demozování. Sice ještě musíme udělat to na mezipro. Tak, tady jsou nějaké ABčka psaný. To vypadá celkem do začátku dobře. Se nám tam popsali. Tady jsou taky. To znamená, je to po nějakých 4 bajtech. Což u integeru celkem dává smysl. No, to by ještě nám to ukazoval Sara. Tak, a někde nám to končí a rozhodně to nevypadá, že byste tam toho zapsali až tolik. Tak jak byste třeba se podívali do toho, co se stane tady v tom místě, kde přestáváme psát ty ABčka. Krokovat, no.
krokovat breakpoint s podmínkou, to jsou všechno dobrý nápady. Takže můžu krokovat si kus jako skoro, nebo můžu dát teda watchpoint na to líčko ve chvíli, kdy budu znát, kde je, takže můžu sledovat jeho změny, tak to bude fungovat. A nebo případně teda můžu u breakpointu dojít si na nějaký index, jaký by to tady bylo. Takže bychom třeba zkusili breakpoint na, tady máme jeden soubor, takže můžeme na breakpoint na řádek 20. Funguje to. A ten breakpoint si podmíníme, pokud je, kolik jsem říkal? 10. Zkusíme to rozjet. Zdá se, že se nám to nepodařilo odchytit. No, zkusíme to chvilku krokovat a uvidíme. Kdybychom chtěli krokovat, tak tady bude nejlepší teda. Ideálně bez breakpointu teďka start, advance. A teďka tady vidíte, proč zrovna mám v oblibě tady ty příkazy základní, uživatelské. Doběhnu se až do toho antestu, teď si můžu dát next nebo enko stačí. A on se tam snaží zapisovat AB. Takže zatím to vypadá, že pokračuje. Mě by v podstatě zajímalo, kdy s tím přestane. No to není tolik, takže to by neměli problém odkrokovat to ručně. Máme na ičku. 180. To už samo o sobě nesedí. Že? To znamená, že asi bude důležitý sledovat to ičko samotné, kde se nám změní. Mimochodem 10 bude teďka dobrá hodnota z hlediska toho buffu samotného. Já jsem ho omezil na 10. Takže to je jako fajn, akorát, že my se snažíme třeba dál. Takže podstatní, co se stane v tu chvíli, když budeme psát mimo ten buffer. To je druhá cesta, jakou můžeme jít. Jedna cesta by byla sledovat to ičko, druhá cesta by byla sledovat si adresu těsně za tím koncem toho buffu. Tak zkusíme si. Tady můžu začít jenom step, když máme nějakou alternativní cestu a sledovat si to ičko. Teďka už, když sledujeme ičko, tak se nám víc než nějaký next bude hodit příkaz continue. Někom stačí. Jde na jedničko. Mimochodem, nevím, jestli jste zaregistrovali, co se stane, když tady dá enter, tedy bečko, bez příkazu. A za vámi to poslední příkaz a je to vhodný přesně tady pro ty případy, kdy už jenom krokuju pomocí stejného příkazu, tady v tom případě je to continue. Takže naše sekvence byla step, pardon, start, potom advance, nebo tady stačilo step a continue tady opakuju a dívám se na to, co se vlastně děje s tou hodnotou zpěvky na 6, na 7, na 8, na 9, na 10. Teď v podstatě, kdyby ten cyklus byl napsaný dobře, tak vlastně tady je na tý desítce, kde budu provádět akci, ale mám tam menší než tisíc. Andrej, nemáš rád, no. Takže co se nám stane teď? Teď jdeme na 11. Jsme na 11, tak by bylo zajímavé teda už jenom vědět za prvé. Pamatovat si, jak je to s tím bufferem. Po případě, když už si řeknu ten první špatný buffer, případně pak ještě teda další špatnou pozici bufferu. A kam nám zhruba bude spadat to ičko tady.
Tady už jsem přes. Tady jsem docela dlouho přes, takže teďka se nám tam nenastala to prohození. No ale zajímavý je, když si dáte next, tak kam se teďka bude zapisovat to ABčko. No, jakým způsobem nám to tady dopadne. Na tom místě je 11, když se podíváme okolo zpátky, tak tam je 171. 171 vypadá, že je zrovna to ABčko. Můžete si u printu vyžádat, že chcete hexa, že skutečně to vychází. Takže tady jenom ještě není dopsáno. Můžeme to zkusit provést. Jo. To znamená, teďka jsme psali na pozici buffer s indexem 11. Tam nám to vychází. Takže když si budeme vypisovat buffer, tak ten bude vypadat dobře. Jinak kdybyste si chtěli vypisovat ten buffer, jako kdyby byl větší, jak se to tady dá udělat? Myslím, že by to mělo zvládnout. Něco takového. Tohle se mu nevidí. Tak v tom případě půjdeme jednoduše přes to exkluze. To znamená nějaký 100 bajtů hexa v tom bajtu. Tady už jsme kousek dál, takže kdybychom zkusili, kam až nemůžeme dojít na nějaký index, ale na to ABčko. Můžeme zkusit, jestli nám to bude probíhat třeba v moci advance, na to jde rychleji, na tu 20. Můžeme projet ještě pár kroků toho cyklu a vlastně si znovu zobrazit, na tom s tím mokrém, jestli teda se dá rozšíruje. A teďka, úplně to nevypadá, tak se podíváme, kolik je ičko. No a v jednu chvíli už jsme si museli něco přepsat. No, takže už tady jsme vlastně jakoby váhají s tím, že tam máme přepsané ty bankry. Teďka, kdybych chtěl udělat trošičku jinou věc, bych chtěl udělat, aby se mi tady to nepokazilo. Ale chtěl bych opravdu udělat masivní zápis do toho bufferu a přepíst to třeba 0, abych se nezastavoval takhle. Že tady si přepíšu ičko a vždycky někde buď odskočím, něco přepíšu úplně jiného. Je to tady dost taková náhodná ta chyba. Já chtěl bych ještě bloknul nějaký nápad na to, kódu, co provést. Nebo mem se, s tím pádem můžeš. Takže místo cyklu bychom si řekli, že chceme zapsat do buffru nuly a že jich tam chceme třeba 1000. Tady to můžeme si to stopnout potom na typu 23. A to běží až pořád 23. Tak, podařilo se nám, jo, zjistíme zase tím stejným příkazem, jo, to znamená zkusit si tady těch pár bajtů vypsat. Tady se nám podařilo, když se podíváme dál, vypadá to, že docela se s tím zápisem daří. Podíváme se na vektory, jak jsme se tam dostali, a tady už se zase jsme o krok dál, v tom, co se nám může přihodit, v tom debatu. Já tady se nám rozsypal celý stát.
Jo? Já se sliboval, že musím udělat ten vyprok. Tady máme rozsypaný celý stek. Jak je možný, že já teď to nevidím? Ani volání s tím impulce. Protože to GDBčko si tady ty věci nepamatuje pro mě, ale vyčítá je z paměti. Jo, takže najednou jako vypadá to. Kdybyste nevěděli, co se děje, tak vlastně v tomhle případě, a je to taková jako triviální programátorská chyba, jo, protože jsme nedělali nic složitýho, jenom jsme udělali trošičku šikovnější volání místo toho cyklu. A najednou nevíme nic. Když bych chtěl tady to ověřit, proč a jak se tohle z toho mohlo stát, tak já se můžu podívat přímo, jak ten zásobník vypadá. No, což teďka úplně nebude mít smysl, protože tady je trošičku vynulovaný, jo, takže bychom se to ještě tak zkusili znova. Jdu vám si jenom na začátek té funkce run test. No a když já si tady vypíšu buď teda info stack, nebo vlastně backtrace, v případě bt, to je pořád to samé. To je v podstatě jeden z nejčastějších příkazů, co já volám. On ještě aspoň odkud jsem zavolal ten run test. A pokud je to v běžné aplikaci, v běžném programu, tak tady ten stack bude větší. Jo, vidím tam 5, 6, 8 funkcí, tak jak jsou vařeny ty volání. No, já bych ji dám, tak to v pohodě. Takže tady v tom mainu mi to všechno proběhlo. Mě by mohlo zajímat, jak se takovýhle věc dějou. To znamená, když já chci vědět třeba, co vykonávám teďka za kód, tak já se můžu podívat, jaký kód přesně teďka budu vykonávat, kde v paměti se nachází. Jsou to různý registry podle různých architektur, ale je tady program counter, což je takový jako alias, abych nemusel přemýšlet nad tím, kde to zrovna hledám. A ten mi říká, že jsem někde v run test s nějakým offsetem. Já teďka vím, kde se nacházím a kde se pohybuji. A tohle se vám může hodit docela dost v případě. Že by se vám třeba stalo, že budete muset debugovat binárku, která nemá ty debugovací informace. Takže tohle já mám v dispozici pořád. Takže já když si vezmu binárku, která je striknutá, je to dodaná nějaká binárka od nějakého komerčního dodavatele. Já se budu chtít podívat, co se tam děje. Tak program counter bude jedna z nejdůležitějších věcí, ke kterým já se dostanu. Co se z ní můžu dozvědět? Tady mám výhodu, že to je teda run test, už to nepíše číslo řádku, ale už to píše nějaký offset. Tak když vidím, že to je run test, což bych u těch stříknutí binárky teda neviděl, že tam ten název hodně pečo, to bych měl v konci, tak se můžu podívat, jak ten run test vypadá. Můžu se podívat pomocí disassembly run test. Pokud v něm jsem, tak nemusím ani vypisovat, co chci assemblovat. Tady z toho uvidíte, že tam je program offset a probíhají tady nějaké instrukce. Ve většině případů nemusíte ani úplně přesně rozumět všem těm instrukcem pro to, aby se člověk vyznal aspoň základně, co se tady děje. Je to nějaký kus kódu, přitom si tam můžete všimnout takových těch, co se budou všude možně opakovat, jako třeba volání dalších funkcí, nebo tady to přehazování těch registrů, že v skutečnosti RDP, RSP, tady na té architektuře jsou nějaké registry, které mi říkají, kde ty data v tom zásobníku mám. Ten stack pointer RSP, ten mi říká, kam až jsem dorost tím zásobníkem. A teďka ještě jenom, aby se v tom všechny vyznal, tady vlastně ten zásobník, on roste od vyšších adres k nižším. Což je důvod, že jsem si ho vůbec přepsal. Protože vám ten
vám ten zásobník z nějaký adresy, když si tam uděláte ten buffer, tak se vám buffer udělá jakoby před těma ostatníma datama toho, co už v tom zásobníku jsou. Takže já když cykluju, nebo pokud zavolám ten memset, tak mi to dopředu přepisuje ty už existující data. Pokud by to bylo naopak, tak by se takováhle chyba vůbec nemohla projevit. No, jenom ještě, já jsem říkal, že vlastně tady ty názvy, tyhle ty informace všechny, když se jenom vrátíme k tomu printu, že jsme se dozvěděli, že jsme v runtestu s nějakým offsetem už o pár instrukcí. Tak já jsem vám říkal, že tyhle věci byste neviděli, že tuhle informaci byste neměli. No, samozřejmě to se dá jednoduše vyzkoušet, jako je tomu to nebudu teďka zpěchovat, abych to potom buildoval znova. Aby se mohli dělat hodně. Takže co byste mohli použít v případě, že byste chtěli vidět, co se teďka bude pouštět za instrukce, pokud byste tyhle redagovací informace vůbec neměli. Já znám adresu, na jaký budu vykonávat. A vím, že tady ty callqueue pravděpodobně budou znamenat teda volání dalších funkcí, a takže ta redqueue, že budou znamenat ukončení funkce, takže si tam můžu najít ty hranice těch funkcí. No a tím pádem já bych si vypsal, co je na té adrese. Já si vypsat můžu. Můžu si vypsat třeba, když budu chtít, můžu vypsat třeba 16 bytů z té adresy. A kdo v tom aspoň vidí, co se tam děje, tak gratuluju. Já ne. Ale můžu si tady říct, že nechci bytů. Ale že chci vidět instrukce, tak si to mám na věci. To znamená, i když nemám naprosto žádný debugovací informace, tak pokud třeba si ten program sestřelím v nějakou chvíli a chci vědět, kde jsem, chci vědět, co se tam asi tak bude dít, tak tady mám nějakou sérii instrukcí, které se mi tam budou provádět. Takže teď se podařilo filtrovat publikum, takže odešli všichni, kterým to přišlo moc jednoduchý na začátku, všichni, kteří tak nějak jako zavěřili assemblé. Ale říkám opravdu tady, já nemusím vidět, co se děje mezi tím. A dokonce mě trošičku pomáhá na to, že třeba já na tomhle tom systému vidím na adresi z jakého důvodu. Z jakého důvodu vidím, že to je memset. Protože mám debug info ke GVCčku. To znamená, jestliže já dostal ten program sice z tripletaila, ale z dodovaného GVCčku, tak já vlastně tady ty věci uvidím taky, že budu trochu vědět, co ten program dělá. Protože ty adresy budou ukazovány do kóru, kterým budu debug info mám. To je tady obrovská možnost, že můžu opravdu zkoumat to zkoumání generátorů. A všechno je jenom o tom, že si musím najít nějaký bod. To znamená, buď si zastavit ten program, ten debugger, anebo si najít teda nějakou adresu známou. Tady teda všechno beru z toho program counteru. A ještě bych vám chtěl ukázat jednu věc. Program counter za normálních okolností je teda registr na procesoru, to znamená, že tu v jednu chvíli má jednu nějakou hodnotu, která se mění podle toho, jak dál běží ten program. No, vlastně posouvá se teda dopředu po těch instrukcích, ale při skocích a při návratu z funkcí, tak mi vlastně odskočí do té předchozí funkce. Což mimo jiné znamená to, že když se podíváte tady třeba na info frame, a ten výpis frameu, tam je vždycky několik, tady to je frame 0 a můžete si za to dát i číslo, které frame vás zajímá po detailu. Tak tady třeba máte i ten instruction pointer, neboli teda program counter, to je to samý. A tady máte ještě předchozí program counter. Znáte, tady máte tu informaci, kam se bude odskakovat zpátky.
A v té naší chybě v tom buffru vymulovaném až tam, kde se vlastně přepsaly tady ty informace, takže ten program ani nemůže pokračovat. Není to, že by nemohl spustit funkci, kterou chci spustit, ale on se nemůže vrátit zpátky. Že ztratil ty informace, kam se vracet a rozsypal se celý běh toho programu. A já to se nebudeme na to dosypání, my se nebudeme nějak soustředit. Ostatní je teda, že tady to mi říká přesně o tom, co se bude dít, až skončí tato funkce například. A to, co já jsem říkal, že ten program counter, tak on ale v tom debugu nemá tuhle svou vlastnost, že by zůstával jenom podle běhu programu. Protože já můžu udělat to, jestli vypíšu program counter, přepnu si off-frame nahoru a znovu si vypíšu program counter. A on mi vždycky vypisuje program counter v tom kontextu toho frameu. Takže ty informace, co já jsem před chvíli vypisoval, byste si mohli ověřit, že sedí tady s těma, že tam ty adresy vám budou vycházet stejně. A tohle je to, že byste se podívali na to main plus 20, tak vlastně je to instrukce, která se nachází za voláním toho testu. Takže já v tom budoucím program counter, k tomu se vracím, no, tady mám jako safe program counter, tak on je posunutý za to volání a tím pádem já vím, že tady budu po návratu pokračovat. A tímhle s tím na tom celý postavení a pokud tam jakýkoliv problémy s předpisem zásobníku, tak vlastně na základě tady těch informací můžu pozdět tomu, co se tam děje a co se tam mohlo. Co ti to ukáže? Tady to, že došlo k tomu meme setu, že to bylo s tím dip asanem, když detektné proměná buffer je tady a tady. Ale asan ti redefinuje meme setu tohle funkce, nebo jak funguje? Když to... No, linkrem slinkuje si to s tím dip asanem a na tyhle funkce jsou nějakým způsobem o... Ti jako vydávají nějaké bloky meziproměné, že to překopruješ tak, že mezi každou proměnou máš nějaký blok, do kterého se jakoby nesmí zapisovat. Kdyby tam něco třeba tím se ten zapíše, tak to při každém vyskakování a skákání do funkce, nebo nevím, v jaké chvíli to kontroluje, jestli tyhle bloky jsou ne nulové, ale asi nějaké AA, nebo nějaké prostě dobře daná hodnota, protože ta nula je poměrně častá. A takže prostě něco, aby se to dobře poznal, ale když se to změní, tak on ti okamžitě píše pozor, tady je problém a víš, že to je prostě ten mence. A v zásadě i na tomto řádku skoro. Já bych se jenom zeptal teďka, jestli třeba tady k tomu, co jsme tady ukazovali, jestli máte nějaký dotazy. Dobrá. Já tomu jako nerozumím, ale... Ty tomu nerozumíš, a čemu nerozumíš? Já nevím, co to asembler dělá, ale mě tady se přiznám, že to je to kouří. Jo. Já se tomu rozumím, protože tak to bylo tělo registru, která je se vypisovala nula, ten program se říká. Nebo na to vlastně výsledek. Tohle je return hodnota. Tam tento je, protože funkce main nám tamhle dává return nula. Exit success je nula. Konstanta. Jo, takže to není vlastně, já to mám teďka označený v podstatě omylem, jo. Ne omylem, protože tam teďka se budeme vracet a jde o to, že vlastně za tím kolem toho rantestu už není nic jiného než nastavení return hodnoty na nulu. A to ukončení té main funkce. Takže celá ta trojice od toho, tohle to vlastně je ten return. Return nula. V tom případě to není nula. No a teď říká, že děti uteklo. No v podstatě, když ti tady udělám disassembly na jakoukoliv funkci, třeba jak ten run test, tak... A teda nejsem zvyklý pracovat tady tím disassembly, takže jako... Já to chápu. Ono, když vidíš hromadu věcí,
jich mnohý neznáš a začneš mít pocit, že tomu nerozumíš. Ale v podstatě, když se podíváš na první dva řádky, tak ty uvidíš všude víceméně stejný a to je jenom uložení stack pointu, což v podstatě je nezajímá. Potom se to můžeš ještě vypnout při kompilaci. A to když tak ještě potom můžeme to jíst. Ale to je jenom nějaký bootcripping na začátku té funkce. Jo, to ti nemusí zajímat. Další jsou typické věci, které se v té funkci dějou. Jakoby výpočtový, tohle jsou všechno nějaký buď přesuny dát, nebo nějaký výpočty. Takže pokud bys chtěl vědět, co ta aplikace dělá, pokud nemáš to, tak prostě se musí dát tu práci za tady rozvozka. Ale pokud je to, to program, tak si nemáš to, tak se prostě udíváš, z čeho to vybudovalo, tak bude instrukce a víš, co to bude dělat. Jo. Tady zajímavý to, že ten tady na té 25. A to z toho důvodu, že tohle je jenom volání po chce. Tebe zajímá, že to voláme pse, a zajímá tě, že to zapotřebovat peníze. A mezi tím to udělá ještě nějaký zase výpočty přesuny cokoliv. No, takže tady bude... Jo, v podstatě AX, RBX, RCX, tam jsou asi 4 registry, které se nám vůbec to používat. Jsou tam nějaký pravidla kolem toho, To jsou calling conventions tady v tom případě. Mezi tím by tam mohl být ještě nějaký výpočet, mohl bys tady něco v té funkci dělat. Jo, tady právě, ani tady to jsou všechno jenom přesuny. Přesuny hodnoty. Takže ten princip potřebuje zavolat s nějakýma parametrama, tak to je tam připravený. Ale říkám, já se tady nechci zabývat assemblerem, ale dva bylo C-čkový programy, tohle to není důležitý, jsou ty kóly. A to, že to někde skončí. A že někde budu potom tu funkci ukončovat a budu teda tím pádem zhruba, co se tam děje. Trošku zajímavější potom je, když já si pustím tu strknutou binárku a v GDBčku dám start, tak co se stane u strknutý binárky? Start a run bude to samý, protože start dává breakpoint na main a main to nenajde. Jo, takže tam se mi to pokazí. A tam je potřeba to udělat tak, že já si ten program spustím v tom demagru, podívám se do informací o tom programu, jo, tam nějaký info file, tam si v tom najdu nějaký detaily a v podstatě jediný, co v té první části budu dělat, je to, co tady mi dává ten program counter, tak já bych potřeboval vědět někde, kde ta main třeba bude, a já si ji musím najít. Ale většina těch binárek je zbudovaná, takže to je tam proti GDCčku, takže tam vlastně nakonec najdete z toho GDCčka, že ani ta main není první funkce, co se volá. Tady sice teda ten backtrace mi jako trošku lže, protože tam je trošku volání nějakých interních funkcí, LT main něco. Mapuje se přesně názvy. Takže to tady člověk třeba nevidí, ale vlastně potom, já kdybych si prozkoumal disassembly toho startu té aplikace, tak já tam v jednu chvíli najdu volání a to volání bude volání toho mainu. No, takže dá se to dohledat, ty binárky se dá ten main ty troše smahy dělat. Dobrá, máte ještě nějaký třeba obecný dotazek k GDBčku? Já se jenom blbě ptám, ty nám tady říkám, že nemáme ladící informace. To říká, že kdyby si každý den ladil aplikaci, které ladící informace nemá. Linux je to, kdy to dám debug endpoint stav a má. Jasně, máš. A co když tam pouštíš prostě nějakou vendor binárku někde? Co když tě nezaměstnává Red Hat, ale nějaká banka? To je jako v pořádku, ale takovou tu aplikaci, kterou od které dostaneš jednu binárku, máš i ladit? Tak
ní třeba jako nemáš ladit, ale existuje něco, čemu se říká reverse engineering, o čemž ty moc dobře víš, že se to dělá. Nejenom u hardwareu, že jo, ale i u softwaru. Takže bavíme se o tom, že bude reverse engineering. Bavíme se o tom, že to jde a v zásadě je to užitečný kvůli reverse engineering. OK, jo. Tak to je samozřejmě dobrý důvod, proč něco takového můžeš ti dělat. To zajímalo, že to určitě netrává. Já, dobrý point. Až to příště někdo budu vykrat, tak to tomu rovnou opatřím důvodem. Aby se choval tak, aby byl testovatelný tím algoritmem.
že to už samo o sobě zlepšilo situaci. Už to vyhazovalo těch chyb třeba jenom stovky místo 10 000. A potom teda se ukázalo, že spousta z těch stovek chyb jsou jako schodní, že tam prostě principu budou, anebo se dá pravit, že to tam nebude. A hlavně potom umí výjimky. Napíšu si pravidla, nebo si vygeneruju si pravidla a upravím si je z těch vygenerovaných logů, si je upravím ty míry, abych vlastně věděl, které věci mi nepadějí, přidám si je do výjimek, aby mi je už nehlásil. Protože potom ten login, vlastně když ho dostanu do podoby, kdy mi nehlásí ani jednu chybu, tak já můžu testovat to na úspěch. Pokud řeším jenom, kolik chyb mi hlásí, tak samozřejmě to vždycky fail, ale když jsem schopný těma výjimkama hledat tomu, kdy mi hlásí nula chyb, tak já jsem schopný testovat regrese v kódu, který mi přidávají nový chyby. To je věc třeba kterou tam, pokud by mi to chyby dnes používají, nebo já jim jsou na to zajímavé projekty. Já se jako tady tím nějaké stranovodky nezabývám, ale jsou na to zajímavé projekty. Různých testů, kde se dávají náhodní data a takovýhle věci, prostě ty, které vstupují do tom programu a hledají se v podstatě hodně. No a tady je problém v tom, že každá taková ta nepříjemná chybka se mi při druhý konstelaci promění do bezpečnosti. Že už to, co je mě příliš, no, v podstatě vůbec nechrání před nějakými bezpečnostními chybami, které spočívají právě v tom, že přečtu nějakou z paměti, než jsem chtěl, nebo zapíšu do jiného kusu paměti, než jsem měl, na základě nějakých uživatelských vůd, který přišly z nějaký jako jiný security domény, třeba programu. A tím pádem se mi ta celá věc jako z hlediska bezpečnosti rozsypává. Což je dneska takový věcný téma, protože se z hlediska bezpečnosti rozsypaly už ty procesy, na kterých to běží, ale jako stejně to bude důležitý řešit, stejně se tomu nedá vyhnout. Dobrá, ještě něco k tomu GDBčku, nebo... No, můžeme zapadat pěkným testům občas. Dobrý rejter pomůže, protože třeba ty vykryjete hodně často. U mě třeba je krátku začne to vyrazovat. Takže u ty křičničky s tím, že děláte tohle stoje, opravdu to jsme se tady měl. Potom existují ještě projekty na statickou analýzu kódu. Já teďka neznám žádný open source, ty ostatní úplně nebudou. Ale... Jo, nebo z open source, že si něco bylo na kernel, a tak to je přece přesadu. Možná se dá říct, že to není sice open source, ale teďka dělá stejný pro open source projekty zadarmo. Jako, když už nic, tak... Děkuju, že... propaguje se, co se mi nechtělo propagovat. Mě to prostě jako by... Jo, je to fajn, je to celé, myslím, že je to velice příjemný. Ale zase třeba, jako dokud se pracoval v Redenty, tak je to kamarity. No, jako pro začátek stačí přidat VO a vypadne z toho spoustu věcí. Format security není default. Jenom kdybyste na to někdy narazili. Já můžu vzít uživatelský řetězec proměný a stačí do printfku nebo jakýmukoliv z printf, tady těm variantám funkcí. A když mu to dám jako ten argument, který je formátovací, tak vlastně on se snaží interpretovat data rovněž a na základě toho se dívá do dalších typů paměti, jestli tam jsou ty proměny. Takže jak se rovná printfku je tímhle s tím jako typický, že tady ty přípodní funkce jsou a že ten formát potom se kontroluje, formát security, on to není default z toho důvodu, že by to nebylo dovolá spousta věcí, protože to vyžaduje změnu, a to taky říkám, že to se týká těch dalších nástrojů, vyžaduje to změnu způsobu práce toho programátora. No. Já mám kód, který je špatně, kde jsou chyby, vyloženě třeba právě špatný ošetření mezi, použiju uživatelský vstup na něco, co není safe. Tak mám na druhé straně kód, který je dobře, aspoň teda hypoteticky. A mezi tím mám tu shadow zónu.
jako, že by mohli být podezřelí, že tam bude problém. A teď nevím, jestli to spadne tam nebo tam. Zrovna třeba ta forma security mi přesně vlastně vychytává tu šedou zónu. A pokud já jsem ochotný v tomto projektu tu šedou zónu z hlediska třeba toho forma security odmazat a udělat to tak, aby to bylo, aby to bylo safe na první pohled a ověřitelně, tak je to fajn. Pokud to nasazuju na projekt, který mám důležitý slovo, nebo kde se na tom shodnul dalšího milionáře na to. Pokud to budu chtít nějaký do svého projektu, tak mě řeknou, že jsem úplně mimo a nebudu se mnou v tom projektu. Ale je důležitý třeba i v tom open source, že v podstatě, když vím, co se nám dělá, vím, co je nejlepší a přijdu a zespůsobu se zemím lidem říká, tak mám 99% šanci, že mě okamžitě odmítnou. Je tam nějaká sociální stránka těch projektů, kde prostě pokud někteří lidi neznají, tak se mnou nechtějí zamejvat. A to zbylý 1% je, že někdo z nich řekne, je, to je dobrý, a začne to prosazovat on s tím, že má už ty komunitě nějaký slovo. A nebo můžu teda dlouhodobě budovat svoji prezenci v komunitě, aby věděli ty lidi, kdo jsem, co dělám, že nejsem úplně mimo, a pak se třeba začnou zabývat něco říká. Já tady nemůžeš k tomu mít. Já žádné komunity nejsem. Žádné komunity nejsem. Obral není v komunitě, která by něco vyjde. Která by pořád. Dobrá. Já mám ještě takový jeden nápad tady předpřipravený. Reálně ani to nechci ukazovat teďka na obrazovce. Je to spíš věc konceptu. My jsme se tady bavili o tom, že některé ty nástroje, ty jsme na ten lib, něco, testuje s tím paměť. Lib Hasan, Adel Sanitizer. Bavili jsme tady o Wildwindu, tak jakým způsobem tady ty softwary můžou dělat to, co dělat. U toho debugru je to v podstatě velice jednoduché. Stejně jako třeba S3, který používá stejně rozhraní, tak oni používají rozhraní jádra iTrace, který poskytuje všechny potřební věci k tomu, abych mohl si nechat zastavit program, kdykoliv se mi zachce podle mého zadání, včetně teda těch syscallů, včetně vlastních breakpointů, a abych mohl ve chvíli jeden program zastavený analyzovat jeho data. Včetně registrů, jaký byly v tu chvíli, kdy ten program se zastavoval, protože ty registry se uloží v jádře, takže já si je můžu vyzvednout. Včetně paměti, protože ten program je zastavený a když si můžu tu dopovědět paměť, a včetně já nevím, že si zkolovat, to už je to samé. No. Takže tam je celkem jako jasný, jednoduchý to rozhraní, tam nějakou důležitým, že já tomu poskytuje debugging, GDB, co mi tomu poskytuje ten toolset a ten interface. S3 mi tomu poskytuje ten tracing na stejném základě a můžu mít nějaké další alternativy. Můžete si napsat vlastní debugger. Pokud byste chtěli, aby byl obecný, tak samozřejmě to třeba nedává tolik smysl, ale pokud chcete na konkrétní účel, někdy je lepší si to napsat sám. Ten debugger můžu napsat v C-čku, můžu napsat třeba v Pythonu. Jeden takový mimo specializovaný na sítění syscally, aby mi sbíral ten výjimky, kolik sobě patří. Protože já, když si otevřu socket, dostanu file descriptor číslo 4, komunikuju přes něj, zavřu socket, otevřu nový socket, dostanu zase file descriptor číslo 4. Já potřebuji se sbírat data tak, abych věděl vlastně, co k sobě patří. Ne jenom, co k sobě patří. Nemám tam asi nic zajímavého, teďka. Dobrý, takže já jsem skončil. Kromě Pepáního mezerníku, teda to je jediný samozřejmě teďka. Kde jsi dělal ten debug? Jo, na ty sítě. No, to znamená, mě zajímalo mě, co pracuje nad čtyřkou, ale zajímalo mě, která čtyřka to je. To je čtyřka z toho prvního období, nebo z toho druhého, který je uhraničí zase si s kolama, který otevíral ten socket. Zavíral, jo, takovýhle věci.
není to složitý. Dá se s tím celkem popracovat, není to složitý. Druhá věc je teda ten Valgrind a další podobné nástroje, tak oni samozřejmě mají k dispozici rozhraní ODA, ale tady ty nástroje dělají věci, které pomocí toho rozhraní až tak úplně jednoduše třeba neudělá. A nebo vadí to zpomalení. Protože jakýkoliv debugging přes Bitrace bude natolik zpomalovat ten toho programu, že se mi to může projevit až do té míry, že ten program na tom hlediska časování začne chovat jinak. A nehledě na to, že když budu chtít přes Bitrace si kontrolovat potom memory clony, je tam ten problém, že budu muset ty memory clony víceméně nebo ty library cally na memory management, mAlloc, memset, tady ty věci, tak já si je budu muset všechny v podstatě breakpointovat. Takže už stejně s tím mám takovou práci, že vlastně ten kernel mi tam do toho nic nepřináší. A to, co já bych možná chtěl udělat místo toho, já bych si chtěl prostě napsat ten cally vlastní, napsat si vlastní knihovničku, a potom vzít ten program a zdorovat to proti té vlastní knihovně. Což je hrozně fajn, to můžu udělat. Musím si teda dát pozor, teda jak to slinku, aby se použili ty kóly a ne ty věcečka, ale je to zlouhavý, že je to nový vyrok. A kdo z vás má preloading? LD preload. Že jsi to použil třeba? Nepoužil? No, asi jo, ale tam je úžasná věc. Já si udělám sdílenou knihovnu, zrobil si sdílenou knihovnu s pár tvůrcema, který mě zajímají. A těch pár tvůrcí, který mě zajímají, tak já si přes LD preload tu knihovnu zavedu pro ten svůj spuštěný program. Teda spuštěný. To je program, co budu spouštět. A on ve chvíli, se bude spouštět, tak ten loader mu tam vlastně dá ty moje funkce přednostně. A všechno ostatní bude používat normálně z GDC z těch dalších svých knihoven. Jedno můžu přidat z GDC funkce, můžu přidat funkce z dalších knihoven, které on používá. Tam není rozdíl. A když se ty funkce nahradím, tak já si tam můžu produkt vlastně. A při troše šikovnosti si můžu z těch vlastních funkcí zavolá přes zase dynamický, který se můžu dohledat a zavolat ty původní funkce. Takže já si můžu prostě provést vlastní akce a pak můžu stejně zavolat tu klasickou knihovní funkci, abych se si tam provedl ty akce, který ten program očekává. A zrovna třeba u té paměti bych dokonce to můžu odvolat a potom teda vyhodnocovat, jaký se volaly ty memory clony. A nebo si můžu celý ten memory alokátor takhle převzít. Můžu si to alokovat sám a můžu pro ty účely toho testování si tam udělat mezery mezi těma datovýma strukturama. Nebo si můžu naházet nějaké ty značky, které poznám, že teda tam mám ty chyby. A tímhle s tím způsobem můžu pracovat. A takový ty nástroje typu Vagrant, dělají to samé. Vezmou si ty kóly některý a přehrajou si je. Vagrant dělá spoustu věcí. Bavíme se, ale se na to menšinu. Vezmou si ty kóly, co se týkají obrazovanosti, zpracují si je taky třeba. No a já se na závěr zeptám, jestli máte nějaký dotazy, jakýkoliv debugování, nebo nějaký ještě rádný diskuze? Jak nejdý? GDBčko s multithreadingem umí docela dobře. Samo o sobě mi nestačí. Já si můžu zastavovat jednotlivý vlákna, můžu si krokovat jednotlivý vlákna.
No, v podstatě u tohoto typu debugování vždycky největší problém je to časování. No, to znamená, jestliže já si zastavím nějaký proces, který se synchronizuje s dalšíma, a týká se to třeba i síťových aplikací, single-threaded, tam je to stejný problém, nebo jakýchkoliv aplikací, co pracují s časem, s krátkýma časovými úsekama. Že ten program má za dvě vteřiny něco udělat, a mě trvá dvě vteřiny, než se to dnes udělal nechvíle, jako manu toho věrebečka. Tak stejný problém mám s tím autogradingem, že mi začnou utíkat ty ostatní vlákna. A jedna z možností, jak to řešit, pokud to není úplně časově kritický, tak je si vyzkoušet ty příkazy a pak si to nadpiftovat. A na ty vlákna to funguje bezvadně. A stejně tak i na procesy, kde GDBčko umí souběžně toho debugovat víc, ale pokud chci nějaké vyloženě krokování, tak on typicky se stará jenom o jedno vlákno. Můžu si zastavit všechny, můžu si na všech udělat nějakou analýzu samozřejmě. Ale pokud mi jde o to například změnit nějakou proměnou, což můžu v GDP, to nevím, jestli znáte se, jestli jste šli až tak do hloubky, abyste kromě pozorování zasahovali těch programů. No, za mě je to super možnost, protože já jsem si řešil bugy, který byly takzvaný bugy, co je potřeba vyřešit. Pověřit její vyřešení, ale neumíme je vůbec způsobit. No, ale takový ten tlak. Zákazník a management jsou typicky jako ty zlí lidi, kteří chtějí, aby se něco vyřešilo, když to nejde. Je potřeba to vyřešit, když to nejde. Takže jeden z těch příkladů je, že když se mi nepodaří na základě kódu toho programu vymyslet, jak ho nakonfigurovat, aby se ta daná věc stala, tak si můžu ten program nechat doběhnout do nějaké chvíle, změnit si ty data trošku, aby se ta věc stala, a pak testovat jenom to ošetření. A tohle to typicky skriptuju a tohle to typicky zvládnu i teda napříč vládnu. Jinak, když teda už máme ten obraz zpátky, když jsem to musel províst, abyste mohli pokračovat, tak v podstatě to, co to jde, to GDBčko nabízí ohledně vlákem, tak je všechno, co potřebuju. Jo, můžu se přepínat, můžu se informovat o ní, a můžu si nakonfigurovat, jakým způsobem to bude fungovat. A volat teda napříč vláknama nějaké komandy, abych si prošel všechny vlákna a viděl si něco ve všech vláknech. Tady nevím, jestli tady jsou ty... A to samý mám ke GDBčku u procesu, akorát, že u těch procesů, tím, že to chování je značně odlišný, tak tady například si říkám při forku, který ten proces je. A pak si ještě říkám v druhé části tady detection fork, co se stane teda s tím druhým. Jo, jestli si ho tam povídám. Poslední dotaz? Máš 40 minut. Mám 10 minut? Jo, 45 si říkám, ne 40. Tak v tom případě to může být i větší poslední dotaz. Na GDBčku na pohodlnější zobrazení. Jasně. Požíval jsem to v podstatě kvůli tomu, když si chci souběžně zobrazit kód, když opravdu jako mám pocit, že moc tam píšu list a list dalších 10 řádků, nevím, kdo jste používali GDBčku, to říkáte, že tušíte, že když se vám zobrazí 10 řádků, vy nevidíte však funkce, tak buď musíte listovat podle názvu funkce nebo zpátky, tak to mě samozřejmě nebaví, takže tu chvíli se musím přepínat do editoru.
a nebo pokud se nechci přepínat do editoru, tady dá se tam hodit do rozdělení té obrazovky v DDBčku, že si zobrazím kód, tak jak ho probíhá. Je to trošičku jako videčku. Dá se to samý udělat s instrukcema na místo dánku kódu. Dá se sledovat tím způsobem změny registrů, takže jo, občas to používám. No a to v podstatě to GDDčko rozdělí to okno na dvě části. Takže tam pořád tu příkazovou řádku, ale zároveň tam v té druhé části se neustále zobrazuje třeba ten kód, který zrovna vykonávám, takže můžu krokovat hezče. Neberu to jako funkci, bez které bych se neobešel, ale občas je to příjemný. Já tohle to používám jako málo, takže se to většinou nestihne rozsypat. Mým cílem většinou je buď teda rychle najít nějakou triviální chybku, anebo když teda je to něco náročnější, tak mým cílem je hlavně postavit ten skript, který si to pak budu testovat už automatizovaně. Jo, já jsem jako hodně k té automatizaci, takže jako nerad dělám věci opakovaně. Dobře, tak jestli nemáte vaši dotazy, tak já poděkuju a můžeme skončit malinko dřív. Děkuju. Takže díky za přednášku. Jinak já vás poprosím programu.